sezóna 2020. Hotel Majestic je opuštěný, funguje jenom golfové hřiště. Vedle hotel bývalý Victoria Palace, teď Imperial Palace, funguje normálně, je naplněný, kapacita je úplně obsazená. Tady ty další hotely, které jsou vedle, nevím, ale co jsme se byli podívat, tak hotely Riu svítily v noci a mají tam lidi osušky a normálně fungují, takže tady ty velké hotely se to snaží nějakým způsobem tu krizi přežít. Jinak je tady opravdu hodně lidí na plážích. Čekali jsme, že tu nebude skoro nikdo podle videí, které jsme viděli, ale nakonec se ukázal pravý opak, že pláže jsou plně obsazené. Spíš je tady míň lidí, kteří chodí večer ven. Jsou tady některé stánky zavřené, bary jsou tady opuštěné, diskotéky tady nefungují, protože, jak jsme se dozvěděli, je zákaz diskoték. Takže to je asi všechno zatím. Dneska je 26. Zřejmě ano, 26.8.2020. Bulharské slunečného pobřeží. Yeah.